Jmenuji se Aneta Holubová, podnikám v síťovém marketingu a pomáhám lidem budovat ziskové podnikání, spolupráci v rámci síťového marketingu a využívat silně online nástroje. V dnešní době podnikání opravdu nemusí být nic složitého a může přinášet spoustu časové flexibility, další příjem, kariéru a spoustu dalších výhod, jako je právě spolupráce, komunita, navazování nových vztahů. A na tohle téma se dnes s vámi podívám, což bude komunikace. Často lidé se mnou řeší, když chci někoho nového poznat, chci se s někým propojit, ten člověk je třeba zajímavý, zaujal mě a chci s ním navázat kontakt. O čem se s ním mám bavit? Jakým způsobem s ním mám ten kontakt navázat? Co by mělo být obsahem té komunikace? Takže dneska mám pro vás 5 tipů, o čem se nejčastěji, ale taky nejraději lidé baví. To znamená, jak to můžeme využít ve vytváření nových vztahů, nových kontaktů v rámci síťového marketingu? Pojďme se na ty témata podívat. Lidé nejradši mluví o sobě. Všichni jsme sobci. Já, vy, kdokoliv další. Všichni jsme úplně přirozeně sobci a nejvíc nás baví, když můžeme někomu vyprávět o sobě. Na druhou stranu, s čím to souvisí? Jak často vám dá někdo prostor, abyste mu o sobě povykládali, abyste mu řekli, jak se cítíte, co se ve vašem životě událo, co teď aktuálně řešíte, anebo z čeho máte starosti v rámci budoucnosti. To je právě to, že nemáme tolik prostoru, nikdo se o nás tolik nezajímá a když dáme lidem prostor komunikovat o sobě, pozdílet nám, jak to mají, co je teď čeká, co teď nejvíc řeší a co třeba plánují do budoucna, tak věřte, že budou rádi a budou vám rádi vykládat. Často vnímám strach lidí, no když se teď s někým novým půjdu seznámit, třeba mu zavolám, domluvím si s ním hovor, nebo si s ním domluvím schůzku. Bude ten člověk se mnou chtít mluvit? Ano, když mu dáme prostor povídat o sobě, abychom ho i my lépe mohli poznat, tak je to to nejlepší, co můžeme udělat. Však si to klidně dneska rovnou vyzkoušejte. Zavolejte někomu známému, nějaké kamarádce, někoho, koho už jste delší dobu neslyšeli a jenom se ho prostě zeptejte, jak se mu teď daří, co teď u něho je nového, co teď v práci a co má v plánu do budoucna. A jenom mlčte a nechte ho povídat. Zjistíte, že spousta lidí si ani neuvědomí, že neřeklo, nebo že vás vlastně ani nepustilo ke slovu. A když končí ten hovor, tak vám řeknou, to je super, skvěle jsme si popovídali. A vy jste přitom neřekli vůbec nic. Takže téma číslo 1, nechte mluvit toho druhého. Ten člověk vám velmi rád povykládá, jak se cítí, co je teď nového, co prožil, co chystá do budoucna, jak je to v práci, jaké tam má vztahy, jestli je dobře zaplacený a tak dál. Takže téma číslo 1, každý mluví nejradši sám o sobě. Tak jim dejte prostor. Bod číslo 2, rodina a vztahy. Víte, že často se řeší partnerské vztahy, s dětma vztahy, s rodiči vztahy a je to v různých úrovních, se sourozenci, a je to na různých úrovních a v různých tématech. Rodina. Někdo má rodinu, někdo má menší rodinu, někdo má obrovskou rodinu, někdo má rád rodinné party, někdo zase řeší to, že se radši od té rodiny trošku stahuje, že by měl radši víc toho soukromí. Takže témata rodina a vztahy, jak je můžeme využít v síťovém marketingu? Věřte mi, že lidi, které znáte, třeba nějaká kolegyně v práci, může mít velmi zajímavou sestru, bratra nebo maminku nebo dceru. A to všechno jsou lidi, kteří můžou být zajímaví do vašeho podnikání. Proč? Co když má dceru, která miluje sledovat YouTube videa na téma třeba kosmetika, líčení, beauty svět a vy pracujete s produkty, které máte v téhle oblasti? Co když ta žena, která pracuje vedle v kanceláři, ještě ji třeba moc neznáte, má zrovna takovou dceru? Takže proč se nepobavit s těmi lidmi i na téma rodina a vztahy v rodinách? Protože třeba se dozvíte, že má skvělé vztahy se svými dětmi, že se inspirují navzájem se svými dětmi, že rádi jezdí i na nějaké třeba akce se svými dětmi a že třeba teď ty děti jsou ve fázi, kdy hledají nějaký nový směr.
Nebo naopak, je to nějaký sourozenec nebo maminka, která už se cítí jako málo využitá v rámci péče o druhé, v rámci péče o rodinu, nějakého prostoru a hledá takovou tu seberealizaci, co teď v tom věku, aby to třeba ještě nakoplo, aby si ještě užila produktivně následující roky, když už třeba nemá ty děti doma, vnoučata už jsou třeba velké, cokoliv. Takže vy zjistíte, že někdo z vašich blízkých nebo někdo i z nových kontaktů má třeba zajímavou rodinu nebo zajímavé lidi v rodině, které by mohlo zajímat to vaše téma, které nabízíte, ať jsou to možnosti spolupráce, růstu, osobní rozvoj, kosmetika, cokoliv, co nabízíte, může být zajímavého pro někoho, nějakého člena z rodiny. Ale dokud vy se nezeptáte a vlastně z jakého prostředí pocházíš, nebo jak vy to máte v rodině, jaké máte zvyky, jak budete třeba teď bude za krátký čas budou Velikonoce, jak třeba vy doma trávíte Velikonoce s rodinou, scházíte se nebo každý sám slavíte to a vlastně máte možnost se dozvědět i o členech rodiny a lidé rádi povídají o vztazích. Pak je tu ta druhá stránka, to jsou ty vztahy, kdy zjistíte, že spousta lidí žije třeba v partnerském vztahu, který už třeba nebude mít nějaké delší trvání nebo plánují odejít od sebe, ale řeší i to, jak to udělají, když mají omezený zdroj příjmu a jsou zvyklí na dva příjmy. I to je prostor k tomu, hele, a kdyby jsi vytvořila nějakou vlastní svobodu, nějaký vlastní další příjem, který by ti vykryl příjem toho partnera, dávalo by ti to smysl? Nikdy nevíte, co se u toho člověka děje, dokud se ho nezeptáte a nezačnete s ním na tyto témata komunikovat. Je spousta žen, které drží v situacích, které jim nevyhovují. Nechtějí je tak nechat, ale nemají, možná ani se jim nikdy nenaskytla tahle možnost. Já sama jsem vzešla v situace, kdy jsem nechtěla dát dítě do jeslí, ale potřebovala jsem tu situaci řešit finančně. Takže pro mě síťový marketing byla úplně dar z nebe a říkala jsem si, proč mi to nikdo neukázal dřív, proč mi o tom nikdo dřív neřekl. Takže nikdy nevíte, kde ve vztazích může hrát roli právě to, co vy nabízíte. Takže ptejte se na ty vztahy, jestli jsou funkční, jestli jsou pevné, jestli mají ty vztahy, které chtějí mít, protože pak je druhá věc. Někdy má člověk životní etapy, kdy se cítí sám, i když má jako přirozeně rodinu, má rodinu v pořádku a tak dál, ale přesto se cítí osamělý ve svém vnitřním světě. Nemá lidi na stejné vlně okolo sebe, nemá okolo sebe lidi, se kterými by rád komunikoval, kteří by ho obohacovali. No a přesně to my nabízíme. Jsou to vztahy s lidmi, kteří někam směřují, navzájem se podporují, dokážou se obohacovat, motivovat, sdílet spolu. A to jsou ty vztahy, které možná někdo okolo vás právě teď potřebuje. Hledá je, ale vůbec neví, že u vás je najde. Další téma číslo 3. Práce a kariéra. Lidi rádi sdílí, jak to je v práci, co se tam událo, jak dlouho tam jsou, proč tam šli. A když se lidí zeptáte, co je na té jejich práci nejvíc baví, tak se dozvíte, jak moc jsou tam rádi a jestli tam mají i takovou tu svoji zábavu, to, že tam chodí rádi, že je tam něco, co je naplňuje. A nebo to tam vlastně třeba chybí. A co ta práce vypovídá? Pomůže nám to zjistit, co ten člověk má rád. To znamená, pokud chodí do práce a chodí tam čistě, protože jsou tam fajn lidi, ten kolektiv, peníze nic moc, ale ten kolektiv je super, tak mu budu snažit se co nejrychleji mu ukázat, že tady by měl třeba další kolektiv. Lidi, se kterými by ho bavilo cestovat, bavilo by ho zažívat eventy, bavilo by ho někam patřit, někam k další lidem, že bych jim mu pomohla rozšířit to jeho okolí o další super přátele. Takže v té práci to může být různorodé a lidi o tom velmi rádi popovídají. No a taková třešnička na dortu, když se toho člověka zeptáte, aha, takže jde vidět, že tu práci děláš opravdu svědomitě, tak to tě musí platit zlatem. A narazíme taky na ten limit, jestli je ten člověk spokojený v té situaci, ve které je, to znamená má dostačující příjem, který mu dává svobodu, a nebo jako je to super práce, baví ho to, ale vlastně na konci měsíce je sotva rád, že přežije a hodilo by se nějaký další příjem, třeba proto,
aby si mohl splnit nějaký další cíl v životě, sen, ať už svůj nebo v rodině. Vždycky pomocí této otázky otvírám to téma, jestli finančně je spokojený, je to prostě nad limit, je úplně v pohodě, mám na to, na co chce, anebo je tam nějaký prostor a ještě nějaké místo na účtu. Cestování a zážitky. Lidi s vámi rádi pozdílí, kam jezdí na dovolenou, kde už byli a jestli vůbec rádi cestujou. Jestli jsou pro ně zážitky jako takové nějakým způsobem důležité. Jak moc mají prostor a čas ty zážitky třeba vytvářet se svými blízkými. Pro mě bylo tohle úplně největší priorita, abych měla čas na to být se svými dětmi tehdy, když mě potřebují, ale taky tehdy, abych jim mohla ze svého života co nejvíc předat, dokud o to ještě stojí. Dokud nejsou v tom věku, kdy máma je úplně cvok a vlastně už to nehraje takovou roli, protože si potřebují otrkat v životě tu svoji cestu. Takže jsem vděčná za to, že mi přišla tahle příležitost právě z časových důvodů, abychom mohli trávit ten čas a za druhé, jakmile porostou, abychom mohli i finančně si dovolit trávit ten čas uměrně věku. To znamená, ať to byly kroužky, ať to byly finančně náročné kroužky, ať to byly koně, krasobruslení, já nevím, co všechno možné, tak aby i s tím věkem se to posouvalo, že máme možnost vycestovat, máme možnost poznávat výstavy, taky byli jsme na různých výstavách, a že ta finanční flexibilita je tam uměrná i tomu věku, takže člověk má neustále důvod se posouvat. Takže koho baví cestování? Další věc. Spousta lidí se s námi jako poprvé podívalo třeba do Francie, do Paříže. A někteří s námi byli teď v Německu a teď letos chystáme Řím. Rozhodně tam jedeme na delší časový úsek, na více dnů, abychom to využili i k poznání Říma. Byli jsme třeba i na Malorce, s týmem jsme opravdu v Rakousku, protestovali jsme spoustu zemí, úžasných míst a dali si tam i ten prostor na poznání tamní kultury nebo tamního vlastně toho okolí, abychom taky něco viděli. Takže cestování může být i zajímavé téma pro lidi, kteří třeba nemají s kým cestovat. Třeba mají partnera, se kterým jsou spokojení, ale mu se třeba nechce cestovat. On prostě na to není. A s kým by ta žena jela? Nebo zase naopak, může to být muž, že jeho žena na to není, má radši takový ten rodinný život na jednom místě, ale on by se rád někam podíval a s kým by jako jel. Takže víte, tyhle možnosti toho cestování, poznávání lidí a poznávání dalších míst a kultur je úžasné. Byli jsme ve Švýcarsku, kde to byl můj sen třeba. To fakt Švýcarsko byl můj celoživotní sen se tam podívat a jsem za to velmi vděčná. Takže někdo třeba nemá s kým, nemá tu možnost a sám by nejel. Takže může to být další úžasná téma, které vám pomůže otevřít nějakou další cestu. A koníčky a zábava. Samozřejmě, že síťový marketing je hodně o lifestylu, o životním stylu, o tom, že to člověka má bavit, o tom, že si v tom má najít svoji radost, svoje silné stránky a proto poznávat koníčky a zábavu dalších lidí je velmi silný nástroj k tomu, je taky víc poznat. Co teda mají rádi, co jim vyhovuje? A to je přesně. Někdo má rád kolektivní sporty, někdo solový sport, někdo radši si půjde zaběhat, někdo, pro někoho je zábava háčkovat, pro někoho je zábava malovat, pro někoho tančit. Je to různé, ale i přesto můžeme najít společnou řeč. Někdo miluje ten beauty svět a je pro něho zábava sledovat ty videa o tom líčení, jak už jsem o tom mluvila. Pro někoho je zábava styling, image, vizáž, oblečení, nakupování. No a která žena upřímně nemá jako zábavu nakupování? Myslím, že jich moc nebude. No, ale na to nakupování potřebujeme vždycky tu nabitou kreditku, že jo? Nebo tu nabitou kartičku, kterou pak pípáme a ono je z čeho platit. Takže vlastně i přes tu zábavu se dá dojít k té zábavě v italském stylu s parfémy, s něčím luxusním nebo s tím, co právě nabízíte a můžete se dostat k člověku vyloženě přes radost. A já si myslím, že to je jedno z nejhezčích témat, které síťový marketing prostě obsahuje. Zábava, radost, komunita, osobní rozvoj, produktíčky, papláníčko a pak ještě taková věc. Když má člověk těžkou životní situaci a třeba to měl náročné, měl hodně stresu, nebo žena měla nějaké někde nervy, tak víte, co vždycky funguje? Když tu pozornost obrátíme k sobě
A díky produktu se to dělá velmi dobře, protože opečovat se plativou maskou, do toho si dát masku na vlasy, udělat si takovou tu fakt chvilku pro sebe, pak to ze sebe všecko smijete, použijete další masku na vlasy, která je bezoplachová a krásně vám drží účes, navoňáte se tím parfémem a vlastně cítíte, jak vás ta vůně vyloženě probouzí, jak je to úplně nabozující, pohlazení. Zvolíte vůni podle toho, co máte rádi. A to je přesně ten svět, který dává tu lásku sám k sobě, dává tu zábavu, dává ten styl a dává to, že člověk fakt má pořád, co udělat pro sebe a mít z toho reálně radost, nejenom jakože v duchu, ale tu opravdovou, že to cítíme, vidíme to, cítíme se v tom skvěle. Takže doufám, že jsem vám objasnila, o čem všem se s lidmi můžete začít bavit, na jaké témata lidi velmi rádi komunikují a kde taky můžete objevit potřebu, objevit zábavný bod, objevit společné téma, objevit další zajímavé kontakty okolo toho člověka a kde využijete opravdu naplno to, že vás komunikace s novými lidmi začne fakt bavit. Krásný zbytek dne a těším se zase příště u dalších mých tipů.